Dobrý den, vítejte na virtuálním dni otevřených dveří. Ráda bych vás seznámila s bakalářským studijním programem Všeobecné ošetřovatelství. Jmenuji se Hana Svobodová a jsem přednostkou Ústavu ošetřovatelství, a který tento obor má na starosti. Ústav ošetřovatelství je součástí fakulty a jeho pracoviště je v pavilonu X v areálu fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Vyučující ústavu jsou lidé, kteří pracují ve zdravotnických zařízeních, to znamená, že jsou to sestry s bohatou zkušeností a v mnoha klinických oborech, ale nejenom z České republiky, ale také ze zahraničí. Takže ti všichni vás budou studiem provázet a budou vám předávat své zkušenosti. Jak vidíte na obrázku, v klinických prostředí budete seznámeni s jednak s vybavením zařízení, s prací sester, například v intenzivní péči, ale na to všechno vás připravíme v našich odborných učebnách. Studium Všeobecné ošetřovatelství je studiem kvalifikačním. To znamená, že získáte kvalifikaci Všeobecné sestry. Jistě víte, že v současné době toto povolání je velice žádané a my na fakultě. Se snažíme vás co nejlépe připravit na to, abyste uspěli v jakémkoliv prostředí zdravotnickém nebo sociálním, jako je nemocnice, sociální zařízení, ambulantní sektor nebo i domácí péče. Klíčovým předmětem našeho studijního programu je odborná praxe. Na této výuce požadujeme stoprocentní. Docházku, ale samozřejmě zajišťujeme taková pracoviště, na kterých se můžete hodně naučit. Studium na naší fakultě je prezenční, to znamená, že je daný pevný rozvrh, a jak už jsem říkala, tou odbornou praxí vlastně budete procházet celým studiem celé tři roky. Odborná praxe. Je vždy pod vedením našich odborných asistentů a také mentorek, které určí fakulta. Většinou je to tak, že student má k sobě jednoho mentora nebo mentorku po školitele, a který studenta během praxe vede. Těch pracovišť pro odbornou praxi máme mnoho. Je to naše domovská fakultní nemocnice Královské Vinohrady ústřední vojenská nemocnice, fakultní nemocnice Motol, IKEM a pro tu komunitní sociální praxi například domov sociální péče Hagibor, který se stará o klienty přeživší holokaust, to znamená o naši židovskou komunitu sociální zařízení Surider nebo centrum Paraple, které je soustředěné na péči o klienty, kvadruplegiky nebo paraplegiky a další třeba palata, což je zařízení pro nevidomé občany. Všude zde máte možnost se tedy seznámit se specifickou péčí o klienty nebo pacienty a budete tím studiem ta zařízení poznávat. Učební plán studijního programu Všeobecné ošetřovatelství je koncipován tak, že Procházíme od zdravého člověka člověku nemocnému, od té základní ošetřovatelské péče, po péči v intenzivní medicíně, která je velmi specifická. A budete studovat klinické předměty, ale nejenom. A samozřejmě klíčové předměty ošetřovatelské. A také se seznámíte s etickými a právními aspekty péče o pacienty, s psychologickou problematikou, s ekonomikou, s veřejným zdravotnictvím a s řadou dalších témat. Ošetřovatelství je samozřejmě prioritní a je to základ profese Všeobecné sestry. To znamená, že celým studiem vlastně budete provázeny takovou přípravou v ošetřovatelských postupech, to znamená, v těch dovednostech, které sestra pro svoji práci potřebuje. Na obrázku vidíte na modelu procvičování odběru krve přípravu infuze, to znamená že nejdříve nacvičujeme v tom bezpečném prostředí odborné učebny, než budete tyto úkony provádět na našich pacientech. Ke studiu a k profesi samozřejmě patří také teoretické základy oboru. Zde je to teorie ošetřovatelství, kde se budete zabývat historií této profese, významnými osobnostmi, různými modely péče a vlastně plánováním péče pro své budoucí pacienty. A odborná praxe je vždy v každém semestru na konci pěti týdení, říkáme jí souvislá právě pod vedením odborných mentorek praxe, a také jsou prázdninové praxe, Jedna v komunitní sféře, v komunitní oblasti a druhá je praxe výběrová, kterou si budete moci zvolit, pokud budete třeba do budoucna chtít pracovat na chirurgickém oddělení nebo na gynekologickém nebo na jiném, to znamená podle vašeho zájmu. Během studia máte možnost si volit i takzvané volitelné předměty. Snažíme se vám nabízet takové předměty, které vám jsou ku prospěchu a pro vaši budoucí profesi. Je to například předmět základy péče o akutní a chronické rány, kde se seznámíte s moderními postupy a přístupy k ošetřování ran. Můžete si vybrat také zdravý životní styl, kde se budete seznamovat s takovými zásadami. A zdravého života a zároveň budete cvičit s našimi tělocvikáři. A nebo v kurzu prevence syndromu vyhoření také budeme cvičit a nacvičovat některé relaxační metody. Péče o pacienty se stomí bazální stimulace, která je prospěšná pacientům v intenzivní péči. Také si můžete vybrat, vybrat řadu volitelných kurzů sportovního typu, takže můžete chodit cvičit na, do našeho sportovního zařízení po hostivaři. Jak už jsem zmínila, dříve než půjdeme k našim pacientům, je potřeba, abyste dobře zvládli ošetřovatelské postupy. Máme několik vybavených odborných učemen a simulační centrum, kde naši odborní asistenti vás krok za krokem budou připravovat na péči o pacienty. Odborná praxe je tedy koncipovaná, jak už jsem říkala, na konci každého semestru. A například v prvním ročníku, pro vaši představu, budete navštěvovat zařízení. Sociálního typu v zimním semestru a hned v letním semestru půjdete s námi na chirurgická pracoviště, kdy už právě budete spolu s mentorkami a s vyučujícími provádět odborné úkony, jako je odběr krev, převazy ran a podobně. Na konci studia vás čeká státní závěrečná zkouška. A co je její součástí? Je to obhajoba bakalářské práce? A tři ústní zkoušky. Je to ústní zkouška z ošetřovatelství, z humanitních věd, do kterých patří například psychologie, výzkum, etika, a potom klinické ošetřovatelství, které se skládá nejvíce z témat obsahujících interní obory a obory chirurgické. Na bakalářské práci budeme společně pracovat již od druhého ročníku. Budete moci přemýšlet nad tím, zda budete chtít dělat nějaký výzkumný projekt nebo kazuistiku, což je kvalitativní studie, anebo ti z vás, kteří se zajímáte například o historii, můžete zpracovávat práci teoretickou. Ke každé práci budete mít určeného školitele, který vás povede a bude-li práce úspěšná, můžete ji prezentovat na studentské vědecké konferenci. Na začátku studia, pokud se k nám ke studiu dostanete, vás pozveme na začátku září na úvodní soustředí, soustředění do jeho českých Dobronic. Zde dostanete spoustu informací o organizaci studia, jak od svých vyučujících a garantů a různých předmětů, tak také od starších studentů, kteří vás budou informovat o tom, co. Je vhodného si pořídit za literaturu, co doporučují například absolvovat za volitelné praxe a podobně. Také zde samozřejmě, kromě těchto informací, budou probíhat tzv. team buildingové aktivity a spousta sportovních a zábavných aktivit. Dobronické soustředění pro vás připravují studenti studentské organizace TRIMET. A v rámci studia, stejně jako studenti všeobecného lékařství, můžete absolvovat zahraniční stáž v rámci Erasmus+, což je evropský program, který podporuje studentské mobility. Máte možnost na tři měsíce vycestovat do některé země zahraničí pro náš obor. Máme takové kooperující univerzity v Portugalsku, v Lisabonu, v Belgii, v Gentu, v Norsku, ve Stavangeru a ve Švédsku, ve Stockholmu. To znamená, že pokud úspěšně ukončíte první ročník studia a vládnete jazykem anglickým, Budete se moci přihlásit do výběrového řízení a můžete vycestovat v rámci studia na tři měsíce, což je obrovská zkušenost i pro váš obor. Seznámit se s klinickými pracovišti v zahraničí a s tím oborem, stejným oborem všeobecné ošetřovatelství nebo všeobecná sestra v této zemi. Ale není to jenom Erasmus. Také máme pro vás takový zvláštní, intenzivní dvoutýdenní program, takový kurz, který už na fakultě máme pro studenty asi desátým rokem, kde mohou všichni studenti bakalářských oborů, studenti všeobecného lékařství v lednu na dva týdny vyjet do Gentu, do Belgie a účastní se takového unikátního studijního kurzu na téma chronická a paliativní péče. Seznámí se se studenty, se svými kolegy z asi z osmi zemí, včetně USA a naváží zde samozřejmě i nějaká přátelství, a kromě toho, že je to velmi hodnotný kurz obsahově. Pro studenty prvního ročníku Máme ale také takovou možnost letní pracovní stáže v sociálních zařízeních v Nizozemí. Pokud nám situace dovolí, tak v ní budeme pokračovat samozřejmě i další prázdniny, což by bylo pro vás, pro studenty prvního ročníku. A vy budete moci dva měsíce působit v některém sociálním zařízení v oblasti Utrechtu. A jak vidíte na obrázku, naši studenti jsou tam spokojení, stejně jako jsou spokojení klienti. A určitě je to obrovská zkušenost do budoucna pro vás, nejenom s prací a v tom sociálním zařízení, ale samozřejmě v tom poznání nizozemí jako takového. A my se na vás už nyní těšíme. A věříme, že uspějete u přijímacího řízení a že se potkáme na začátku září na úvodním soustředění v Dobronicích. Děkuji vám.